Dobrý den, jmenuji se Petr Knobloch a před 10 lety jsem v Turnově založil firmu, ve které se věnujeme 3D tisku a výrobě prototypů. Naše technologické možnosti nám dávají svobodu plnit si klukovské sny a postavit si třeba i vlastní motocykl. Nebo zkonstruovat a vyrábět tyto skvělé balanční židle. A nebo vytvořili něco, abychom se na ulicích poznávali i v době virové pandemie a roušku nahradili něčím, co opravdu funguje a zachová nám lidskou tvář. Proto jsme vyvinuli průhledný respirátor. Pracovali jsme na něm intenzivně půl roku. Vyrobili, otestovali a zdokonali jsme několik generací prototypů. Náš průhledný respirátor nabízí maximální možnou ochranu před alergeny, bakteriemi, prachem i viry. Má vrstvu, díky které se nezamlží a disponuje vysoce účinnou filtrací pro komfortní dýchání. Je možné ho sterilizovat a používat opakovaně. Jeho provoz je proto levný a nezatěžuje životní prostředí. Průhledný respirátor najde své uplatnění všude tam, kde skrytá tvář stěžuje komunikaci, třeba ve zdravotnictví, při péči o seniory anebo ve školství. Profesní použití respirátoru může rozšířit naše redukce pro filtry od společnosti 3M. Průhledný respirátor je kompatibilní s aplikací Face ID od společnosti Apple. Respirátor lze kombinovat i s brýlemi a díky tisnícímu lemu se brýle nemlží. Provedení našeho průhledného respirátoru ocenila porota prestižní soutěže German Design Award speciálním uznáním. A v současné době pracujeme na získání jeho evropské certifikace. Ušli jsme velký kus cesty a nyní je čas začít se sériovou výrobou. Naším cílem je nabídnout tuto praktickou ochrannou pomůcku lidem, kteří ji už dnes potřebují. Budeme moc rádi, když podpoříte náš projekt a pomůžete nám vrátit lidem jejich úsměvy.